Dámy a pánové, naším dalším hostem je Táňa Malíková alias Niky Tučková. Chápu. Pokud někdo nevíte, kdo je Táňa Malíková alias Niky Tučková, ona je známější pod, jak si bych řekl, tím pojmem Niky Tučková, tak si tady dáme takový připomínající video, kterým to všechno začalo. To byla písnička, že jo? Yes. Yes. A... Come on, Rich, come on, come on. I'm not a bitch, I wanna be rich. Don't wanna work, I wanna eat. Tak to nám stačí. To byla písnička, kterou začala vlastně kariéra tady. Děkuji. S tím, že má ohromné množství shlédnutí, asi 3 miliony. Niky Tučková je taky představitelkou speciální angličtiny, který může rozumět i rodilej Čech, bych řekl. Další věc je, že dneska už jsme viděli i další video, to máme tadyhle, to souvisí s panem premiérem Nečasem, to vám doporučuji. Our ex-prime minister Petr Nečas. For you from the world is Peter No Time or Peter Bad Weather, what you want. And he was not happy with his wife, so he have lover. And she was cruel, she was a spy. And she was listening his wife everywhere in the house. Now she, the spy, is in the prison. Love is over. What he we do, what he working, he is without love and without job. Yeah, yeah, maybe he can cook for some cooking TV show, national Czech food like candle sauce or goulash. Who knows? So this is commercial video for Peter Bedweather because he is so soft and I won't help to him. Tak to byla takový spot. To byl spot pro premiéra Nečase, ale jinak Táňa Malíková je herečka. A Nikol Tučková je projekt, že jo? Tady vy říkáte, že vlastně ho vymysleli nějaký dvě dámy pro vás. Mm. A kdo? Petra Kovářová a Daniela Štruská. No a oni to vymysleli jako koncept? To byl původně virálový video. Virálový video, oni si vás angažovali na to. Ano, ano. A řekli vám ten koncept. Ano. Vy jste ho interpretovala velmi úspěšně. Já musím říct, že já jsem viděl i to, jak jste byla v Karlových Varech, to je taky výborný. Že se mě to líbilo, i protože to je trošku jiná poloha, než jak je tady zvykem. No a vy máte teďko novinku, nějakou písničku, že? Ano. Jak je název té písničky? Já jsem to někde čet jenom. Šukám tě, Milošu. Šukám tě, Milošu. Tak jsem si myslel, že to je pro našeho Miloše třeba polsky. No to je jedno, to je jeho věc, ne? No tak ono je to celý v polštině, takže... Já vím, no, a tak to může být i pro našeho Miloše. No, může to být úplně pro jakýhokoliv Miloše, ale je to Miloš z Varšavy, teda konkrétně, tak já nevím, jestli... No tak až půjde do Varšavy, to by bylo dobrý mu poslat CDčko. Můžu to zkusit. Nebo lépe řečeno zaspívat třeba na setkání našeho prezidenta s polským prezidentem. Nebo. By vás mohli pozvat. To by mohl být třeba takový duet taky. No do Českého kulturního střediska, duet s kým, jako myslíte, s Milošem? No, mohli bychom dát. No, jestli bude mít nohy v pořádku. Protože já v té písničce tam mám vlastně rapera. No právě, tak no. To tady nebudem probírat, jak si to předvedem. Spotkávám tě na koncertě Evy Farný. Check it out. Mě byleš marný. We are now.
dáleš mi krovku, pilíš mi žubrovku. Byla to láska od prvšieho spořenia, byla blízka omdlenia. Nemôže zapomenúť počalunek při zachodě, potem vzniknouješ. Aha. Šukám ťa Milošu z Varšavy, šavy, yeah. Šavy. Kochanie, pojde v nedelu do kostola, môj anielu. Aha, aha. Umyjem ti tvoje nogy, będem jesť pierogi. Come on. Budeme slúchať Marilu Rodovič i na jej koncerty chodiť. Yeah. Obejmujem razem celého Bolka i Lolka. Stane se ze mě polka. Šukám tě Milošu z Varšavy, yeah, šavy, yeah. Šavy. Udeřileš mi do hlavy, hlavy. Chcem být tvoja dívka. Come on, you. V pivnici s tebou pič pivka. Jestli z tebe frajer máš drogy, Armáně kokaje, kaje. Šukám. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima. Oni mají za sebou takovou průpravu tenhle týden, že tohle nerozesmutní. Ne. Šukání Miloše určitě ne. Se tam vraždili tenhle týden. Co to šlo? Chudáci. No.